přivítat na jednu z posledních dnů, které společně prožijeme jako třída. Posledních 9 let byla jízda na ruské dráze. Jednou jsme byli na moře, jednou zase dole, ale nakonec jsme si to všichni náhodně užili. Už je to 9 let, co jsme poprvé přišli do školy. Plný obav a strachu. Ale zároveň se natěšíme na nová dobrodružství. První stupeň nás provedla paníčelka Blanka Dvořáková, která nás naučila číst, psát a počítat. A zároveň nám ukázala školu, a se kterou jsme prožili krásné chvíle a připravila nás na druhý stupeň. Moc vám děkujeme. Přechod na druhý stupeň nebyl vůbec jednoduchý, ale paní učitelka Šárka Caková nám ho velmi usnadnila. Přijměte za to velké dík. V 7. třídě nás uvítala nová paníčelka Kateřina Černoušková, která byla naší oporou na celé následující 3 roky. Ale největší oporou pro nás byla poslední školní rok, kdy nám pomohla s přijímacími zkouškami. A díky ní jsme to vše hrali zvládli. A proto vám děkujeme za vaši neustálou podporu a trpělivost. Na závěr bychom chtěli poděkovat panu řediteli, učitelskému sboru a rodičům. Nezvlád bychom to nezvládli. Přejeme vám krásné prázdniny a mnoho úspěchů v nastávajícím životě. Tímto vám děkujeme za pozornost a za třídu 9. A se s vámi loučí Jana Vážová a Lucka Peškařová. Děkuji velice a velice. Pane řediteli společně s učitelkou paní Černoušovou a paní Dvořákovou budou žáky dekorovat a předávat květiny. Se jmény nás seznámí pan učitel Ličí. Dobrý den, já vás tady vítám a jako první tak přivítáme budoucího truhláře Martina Barborku. Ve své budoucí profesi se snaží oborem firmní management přiblížit Jaroslava Bočijová. Pracovní nabídky s oborem jazykové liceum zajistí Sára Gabriela Cirhanová. Láká jí práce s lidmi. Přivítejte budoucí pracovnici sociálních služeb Veroniku Dvořákovou. Skvělé vyhlídky pro uplatnění ve velkých společnostech si oborem ekonomické liceum zajistil Antonín Dittrich. Velkým snům o budoucím povolání se snaží přiblížit studium na gymnáziu Ondřej Fiala. Automechanik opraví Karolína Hofmanová. S výběrem oboru strojírenství na střední průmyslové škole překvapila na pohled křehká dívka Anna Honová. S oborem strojírenství se vydává studovat také Jiří Karásek.
ekonomické liceum si vybral reprezentant základní školy Slovanka v Sálové Kopané Vojtěch Kříž. Jazykové liceum si kvůli lásce k cizím jazykům zvolila Anna Kunková. A v případě potřeby kontaktujte budoucího právníka Martina Lamače. Střední průmyslovou školu s oborem strojírenství si jako cestu k budoucímu povolání zvolil Marek Meli. Za Aničkou Kunkovou odchází na jazykové liceum Barbora Nováková. Střední průmyslové škole si vybral Benjamin Opočenský. Gymnázium si jako budoucí cestu pro studium na vysoké škole vytyčila Lucie Peškařová. Jakékoliv poruchy, přivolejte budoucího elektrikáře Adama Petrželku.